Já se jmenuji Pavel Ctibor a chci vám tady představit svoji knížku Civilizace, zvířátka z pozůstalosti. Je to vlastně dvojknížka, sbírka básní se stává z dvou takových uzavřených celků. Jeden se jmenuje Civilizace a vznikl v posledních několika málo letech a druhý se jmenuje Zvířátka z pozůstalosti a je to vlastně předělávka mé básnické sbírky, která byla připravena k vydání už asi před 15 lety, ale tenkrát se nedostala do distribuce ani do knihoven. Vznikly jenom autorské výtisky. Takže jsem to určitým způsobem přepracoval a zahrnul společně s těmi novými básněmi do téhleté jedné knihy. A ta knížka byla nominovaná na cenu Magnesia Litera, kterou jsem nakonec tedy nedostal, ale si děkuji porotě za tu pozornost, kterou tomu věnovala. Ale v celé té záležitosti kolem Magnesia Liter nepadlo ani jedno slovo o CDčku, které se jmenuje Mantransony a kde jsou hudební nahrávky, které jsem komponoval v té samé době, co jsem psal tu Civilizaci a tím pádem se k tomu vztahují. Jsou to takové napůl mantry a napůl šansony. Někde jsou skutečně skládány takovým způsobem, že se to navzájem prolíná, řekl bych, dost nečekaně. Sbírka Civilizace přináší poezii, která je o civilizaci, a to zejména z těch jejich stránek, které jsou člověku cizí. Například je tady báseň Rada bezpečnosti OSN. Uvidíme se v zasedačce, v zakrzlých břízkách, hlava co hlava na hnízdě límce, pečivo perspektivy nadrcené v drb. Rty jsou ty ploutve bez obratlých tváří. Všechno zapadne kam má, jak se zobnem válce koule. Jsou tam vlastně převážně kratší, zatímco v tom cyklu, který se jmenuje Zvířátka z pozůstalosti a je o těch 15 let starší ve svém jádru, tak tam je dlouhá skladba, která se jmenuje Pan je, kouzlo a podfuk a kolem ní jsou potom seskupeny také některé kratší básně. Takže tuhle knížku bych mohl doporučit hlavně tomu, kdo má rád trošku provokaci a takový trošku cyničtější humor s drsnějším podtextem. Thank you.